že by se přesali rozpravní číslo 6 na 200 metrů pasažem. A na ze číslo 1 poplave Julie Pokorná z Lokomotivníku. Na dvojice Alexandra Šimrová a Skáka Nebu. Na trojice Aneš Komencová z Parka Pokorná. Na čtyřce Milka Korzíková z Parka Pokorná Nikolín. A na pětce Petra Zemanová a autoškodová Kroslava.